U ladění těch bicích začneme šlapákem, protože šlapák je nejdůležitější, největší buben u soupravy, tak musí mít super zvuk. Když ten šlapák na něj budeme dávat ty blány, tak potřebujeme vědět, kde je horní a spodní strana. To poznáme tak, že když se koukneme na ty nožičky a sjedeme si je dolů, jo, tak tady budeme dávat blánu, na kterou se hraje, a z té druhé strany budeme dávat rezonanční blánu. Jo, tady máme ty nohy, takže tady je předek toho bubnu, tady je zadek, nebo respektive tady je ta blána, na kterou hrajeme, a tady bude ta rezonanční blána. My nejdřív natáhneme tu blánu rezonanční, takže musíme z toho tady sundat ty gumy, které tam jsou jenom na přepravu, aby to chránili. Jako blánu na buben, na velký buben budeme používat sadu E-mat. Sada E-mat 2, která obsahuje tu rezonanční blánu s dírou a blánu, na kterou se hraje s tlumícím kroužkem. Tyhle blány jsou v podstatě takový blbůvzdorný. Když je dáte i na jako hodně levný bubny, tak tahle sada blán prostě na jakýmkoliv šlapáku hraje výborně. Takže není co zkazit. Jsou k tomu takhle dva ty tlumící kroužky. Potřebujeme to od toho prachu. A takhle ji tam dáme, tak aby nám hezky to logo lícovalo se středem toho bubnu. Ale ještě, abych nezapomněl, tak prvně do toho šlapáku dáme polštářek. Je Q-pad od Evansu. Já ten polštářek dávám jeden do toho šlapáku, někdo dává dva, někdo dává i na tu blánu, na kterou se hraje. Já to dávám tak, ten šlapák ladím tak, že blánu, na kterou hraju, mám poměrně málo utaženou, skoro až by se dalo říct, že je mega povolená, a rezonanční blánu, tu přední, tu dávám poměrně vysoko, ale zatlumím ji tím polštářkem, který dáme potom sem takhle. A tím z toho šlapáku dostanu takový ten krásný rockový zvuk. Doufejme teda. Uvidíme. Tak, tady se z toho slepnou ty lepíky. Já teď to nesmím pokazit. Ty lepíky nám na tom bubnu zůstanou, takže s tím polštářkem pak můžeme potom hejbat dopředu nebo dozadu, jak potřebujeme, a víceméně docela rozdávám takhle, aby byl zatlumený. No, teď tam pojďme dát tu blánu. Logem hezky mezi ty šrouby, bychom to měli rovně. Potom tam přijde ráfek a šrouby. Zatím, když tam ty šrouby dávám poprvně, tak to nějak neutahuju, jenom takhle, jako abych to měl připravený na to ladění. Nasadím si tam všechny. Jo, a utahnu to jenom takhle na
prst. Aby to nikam neuteklo, ale zároveň to bylo úplně na volno vlastně. A protože jsme líní, tak si pomůžeme tady jako šroubovákem. Teď si vezmu bubenickou kličku a utáhnu si to opravdu jenom tak, aby tam to jako drželo, ale vlastně to bylo poměrně na volno. Tady borci všichni říkají, laďte to křížem. Myslím si, že když to budete dělat s citem, tak to vůbec křížem se dělat nemusí. Ale samozřejmě asi jako je to lepší, když to utáhnete pak víc, jako jet takhle, takhle. Zase naproti. Zase. Mělo by to být tak, aby ty šrouby byly rovnoměrně natažený. Všude stejně. Tak. Ten jsem zapomněl. Já to dělám vždycky tak, že se začnu na jednom, ten si chytnu a vlastně všechny utahuju podobně, stejně. Tak, když to máme takhle trochu napnutý, tak už přistoupíme k tomu ladění. Takže zkusíme udělat jednu celou otáčku a tam už postupujeme do hvězdy. To znamená tak. Zase naproti. Ono v té bláně začne praskat, toho se vůbec nemusíte bát ničeho, protože se ten plast usazuje vlastně na tom rávku. Jsme dali ještě tady to. Tak. Teď je dobrý si vzít filcovou paličku a poslechnout si, jak ta blána hraje dokola. Jo, ten buben si nadzvedneme, aby rezonoval. Neměly by tam být někde vlnky, to se vidí proti světlu, tak hned jakmile tady vidíte tu vlnku, tak ji trošku dotáhnout. A to bude vidět hlavně u té druhé blány, takže tam ještě se k tomu dostaneme. Měl by být všechen ten zvuk stejně daleko od toho šroubu, by měl ten buben znít stejně. Tak poznáte, samozřejmě existují na to ladičky, ale já si myslím, že je to zbytečný, když má člověk trochu sluch. Tak, to už máme poměrně napnutý a teď, když už to máme zkontrolovaný, že je to vlastně stejně na všech těch šroubech, tak ještě to můžeme potom dávat tu blánu vejš nebo níž, tím, že vlastně všechny šrouby otočíme stejně. Ale tady se dostáváme ještě k jednomu důležitému momentu a to je ten, že pokud dáváte nový blány, tak se ty bubny hrozně brzo začnou rozlaďovat. Jak tomu předejít? Existuje na to super trik, který jsem viděl u Simona Philipse, takže ten buben si dáme na zem. Dáme si na něj ručník nebo nějaký hadr a na tu blánu si normálně stoupneme.
Zapružíme. Vůbec se nemusíte bát toho, že ten buben praskne. Tady je aspoň na tom krásně vidět, že ty blány opravdu toho vydrží hodně. Blána se protrhne, když je stará. Jo. Ale když si na tom takhle zahopsáte, tak se ta blána uvolní a nemusíte to hned za 2 dny znova ladit. Máte nezaprášený ručník, tak je to lepší. Tak a teď znova to projedeme, protože ono se to hodně uvolnilo. Někde víc, někde míň. Tak to podle toho dotáhneme. A teď tu blánu celou teda utáhneme. To znamená, když to utahujete, ty šrouby, tak si řekněme, že tohle je 1/4 otáčky, tohle je 1/2 otáčky, tohle je 3/4 otáčky a tohle je, čekáte, to musím vrátit zpátky, tohle je celá otáčka. Jo, takže záleží, jak tu blánu máte povolenou nebo napnutou, tak to třeba všechno dejte o 1/4 otáčky. Lepší je míň a několikrát, než to přetáhnout tu blánu. Tady to dáme vejš. Ono strašně záleží na tom, jak tou paličkou tam zahrajete. Když zahraju takhle nebo takhle, tak ono to hned zní jako jinak. Nebudeme z toho zase dělat nějakou vědu. Takže to trošku utáhneme. O tu 1/4 otáčku všechno. Jo, už to máme poměrně napnutý. Pruží to, ale není to nějak volný. Uvidíme, jak to bude hrát, až tam dáme tu druhou blánu. Jdeme na ní. Tak, zase sundáme tady ty filce. Tak a jdeme na matku. Takže zase ten postup je stejný. Ráfek. A šrouby. Srovnáme se logo. Když to máte volně takhle, tak jde ještě s tou blánou otáčet, tak si srovnáme logo, aby bylo rovně. To by mohlo být. Kličku a tady tu hrací blánu budeme mít hodně povolenou, no, takže to utáhneme jenom jakoby, jak se říká, finger tight, to znamená, že neutahujeme ani kličkou, ale jenom rukou. Ty šrouby. A chceme, aby na tom šlapáku nebyly žádný vrásky, ale aby ta blána byla poměrně povolená.
si tou kličkou, ale opravdu ty šrouby jsou volný. Když tady ta blána bude povolená, tak z toho vyleze takový ten konkrétní metalový mlaskavý zvuk. Jo, utahu opravdu jenom na sílu těch prstů a ta blána je hodně volná. Tak zase, aby jsme to nemuseli zítra znova ladit. Produpem. To ladění těch bubnů, jak vidíte, je docela velký proces, tak si ten buben nedávejte na zem, ale dejte si ho někam vejš, ať prostě jste jako v pohodě, pohodlně se vám to dělá. Tak dotáhneme ještě. No, opravdu jenom tak rukama. Tak a teď zjistíme, co nám z toho vylezlo. Tam jsem dal tu paličku. Tadyhle mi spadla. Jo, je to krátkej, bez sustainu, který je dobrý na ty konkrétní šlapáky právě v metalu nebo v roku. Než na ten šlapák namontujeme pedál, tak ještě je potřeba sem tady z té strany nalepit tady tu chráničku. Aby se nám ten ráfek, který jsme si zaplatili za draho, neničil. Máme tam dokonce 2, což je super. Tak a tady to nalepíme na ten ráfek. Když ten šlapák dáváme potom na zem, tak to už jsme si ukazovali v našem minulém videu o stavění bubnů, takže je potřeba, aby tady neležel ten spodní ráfek na zemi, ale byl zvedlej, tak si ty nožičky zvedneme. Tak zkontrolujeme, jestli jsou obě stejně rozkročený, už nejsou. Tady musí být mezera pod tím šlapákem. No, dáme si tam nějaký mikrofon a zkusíme i šlapku. Tady se pak ještě na tu blánu dá nalepit chránička. Já na ten šlapák budu dávat dvojšlapku, takže si musím koupit ještě tady dvoj chráničku, protože tam budou dva
2 ty bítry potom. Ale kdybyste měli jenom jeden, tak si ho dáte tak na střed, kam ten bítr vychází a nalepíte si to tam. Šlapák máme vyřešený a budeme pokračovat malým bubínkem. Malý bubínek taky nebyl součást toho shell setu, takže když tady jede ten struník, tak tam samozřejmě musí být také díra, takže můžeme hned už ze začátku jet naproti takhle víc otáček, jako když masírujete srdce. Jestli chcete dobrý zvuk levného bubínku, tak určitě nahoru jděte s tou, lepší dát ten plastový pásek, který je tlustší, protáhne se vlastně ne tady těma dírkama, ale tadyhle 8 tom, 10 tom. Můžou se dát samozřejmě i pískový, ten buben to krásně otevře a hodně je průraznej ven z té kapely. A potom se vloží tady do toho zámku. Tady do toho nám pak přijde ten držák takhle. Krásně zafunguje ta paměť. Ty bubny takhle jako hodně plavou. Šlapák mám sebraný Audix D6, mám ho daný úplně vevnitř a tím, jak jsou ty korpusy různě veliký, tak ty bubny zní různě vysoko. Tady jsou vidět ty důlky, které už jako značí to, že ta blána je mizerná.